Μάλιστα. Να, που μπήκα άλλο πέρα, να. Κα... Εκεί κάτσες πιέντα. Εσύ έστω είναι ο Μάρς. Μάρς, μάρς, μάρς. Να κουέν να ζάχνω. Ω, μάρς. Να πάρτε. Ιω. Máš tam nějaký piercing nějak? Mám pro pěkný jeho žaluda. Jo. No, vůbec se nezjistil, že? To se myslím. Stále neboštěk Aloj. Ale že jsem jim v životě zažil. Pět takových jako... Říkám, že Ondra je ještě v říčku jako nějakých deseti, ale ještě to je tak možná i do třetího místa bych ho. Ale blikáme. Kristova noho.